A tak v zahraniční politice je jenom jediná temná skvrna. A tou je migrační vlna. Politici, kteří zavírají oči před tím, že se k nám tato migrační vlna ještě nepředila a že se proto není čeho obávat, mi trochu připomínají jednoho bývalého pražského primátora. Tento primátor v době povodní stál na mostě a říkal, situace je nadmíru výtečná. A 2 hodiny poté voda zalila pražské metro. Někdy si připadám jako Kassandra, která varuje před vtažením trojského koně do města, ale jsem hluboce přesvědčen o tom, že to, čemu čelíme, je organizovaná invaze a nikoli spontánní pohyb uprchlíků. Ti, kdo se zastávají imigrantů, mluví o soucitu a solidaritě. Soucit je možný u starých, nemocných a především u dětí. Ale velká většina nelegálních migrantů jsou mladí, zdraví muži bez rodin. A já se ptám, proč tito muži nevezmou do ruky zbraň a nebojují za svobodu své země proti islámskému státu. Jejich útěk objektivně posiluje islámský stát. A já si nedovedu představit, že v době, kdy z protektorátu prchali naši mladí muži, prchali proto, aby ve Velké Británii dostávali sociální dávky. Prchali proto, aby bojovali za svobodu své země. A to též samozřejmě platí i pro ty, kdo odcházejí ze zemí, kde se nebojuje. Protože jejich odchod odsuzuje tyto země k další zaostalosti. Když se připravovala demonstrace zastánců migrace k 17. listopadu, tak jsem od jedné z našich zpravodajských služeb dostal informaci, že na transparentu této demonstrace má být nápis Tahle země není naše, refugees welcome. Potom někdo poradil těmto organizátorům, že ten nápis je mimořádně hloupý, a tak ho nahradili o něco méně hloupým nápisem Tahle země patří všem, refugees welcome. A závěrem svého vánočního poselství bych vám chtěl říci 2 jasné věty. Tahle země je naše. A tahle země není a ani nemůže být pro všechny. Milí přátelé, šťastný a veselý nový rok.